Je to! Se s vámi na ty... Jo, ne, to jo, ne, nemáme žádný srandy dneska. No, teda. Nepotřebujete furt srandy. Potřebujem. Pašková prdel. Mhm. Já si musím na to nalívání, jsem posral. To je špatné, musím do kostela. No to se běž pomodlí, 10x ročená, že jo? Jestli to není jedno, jak můžeš 10x. Ten kostel nespadne, ale... Ale Danek mi to dal v pohodě, aby běž. Medvěd, mohle. Zdeňo! Zdeňo, zabruč! Ty jsi byl... Brum, brum, brum. O čem se zdá medvědům? Hlavu, ruku, nohu, schovej do brlohu. Brum, brum, brum. Já nejsem svalnatý, já taky nejsem. Já si stejně myslím, že byl na přehodě. Zmareš, no ale nevím, nevím, by se s tím jako běhalo jako se stojákem. Blbě, myslím, že tak tě blbě. A to by se měla subínat. Kurva, jeď! To je mazec toto. No taky. Je mi jasno, že zbalil klíčka. Já ne. Přišel k báru a udělal sami. Jenom já platím jak čurák na paňky. Ale klíček se tak nepije, ty lojzo. Já vím. SDH za Hnašovice po třetí. Co tu čapí toto? Aha, tak znova, za Hnašovice plus Tučapi. SDH za Hnašovice versus Tučapi po třetí. Připravíte, pozor, start! Někomu tam hrká kop.